Čaute lidi, vítám vás dnešní video. Dneska to zase bude moje běhání. Omlouvám se, že jsem nezačal víc brzo. Nechtělo se mi. Momentálně máme jeden projekt s rodinou. Ale to vám tady nebudu říkat. Ani spoilerovat. Hele, lidi. Vím, že hodně velká většina nemá odběr. Takže ho dejte. Budu šťastný. Budu se osmívat do uchu. Když dáte odběr. Tak nevím. Uběhnu 3 kolečka. No, zkusím. Minule jsme běhali 2, dneska bych se rozehrál u jednoho. To můžeme zkusit druhý. Když mě nebudou bolet nohy, tak zkusíme i třetí. Jo, ale ještě nemám potvrzený. Hele, kopeček. To trochu bolelo. Tak trochu se mi bolej nohy z toho kopečku. Jsem unavený po dnešku. Jak jste se měli vy? Můžete napsat do komentáře. Já jsem se měl fajn. Tady jdu natáčet. Jo, kdo neví, tak teď když to natáčím, bude 7 večer. A hrozně velký hromada světla tady je. Hele, budu šťastný, když dneska mám 2 kolečka v nejlepším 3 a na nějakých rovinkách i sprinty. A to budu šťastný. Když se to vybere, budu happy. Krása. Hříště. Tak krása. Jsme na hřišti. Hrozný světlo, kámo. Třeba mega. Když někdo koukáte na tohle video, povinně napít. No, dneska bych to dal odtamtud a ne odtamtud. Odtamtud ne, odtamtud jo. Rozprašovač vody, kámo. To mi chybělo, kámo. Jo. Tak asi nebude to, no. Počkat. Tak fajn, můžem. Jsem si zamluvil čepici, no. Sportovního módu. Do pišťalky. Tkáničky. Dobré, jsem to na chvíli stříhnul. Je tady moc lidí na hřišti. Boj, se bude natáčet, tak to stopnu. Tak jedno kolečko máme. Tak bych to šel takhle. Asi jdem na to, no.
Kámo, ty blbý tkáničky. Tak od téhletý věci po tam modrá cedule atletiky. Zvládnu to? Snad. Asi jdem na to. Dvě kolečka. Dobře. Jak jsem říkal, dneska chci dát 2 až 3 kolečka. 2 máme, nejsem unavený. Zkusíme 3. Troll. Kámo, ty vole, příjemný. Tak, jsem se osvěžil, to je nice. No, tak jsem 2, 3 kolečka. 3 kolečka půjdu, jenom se vydýchám. Až na to, jdu na to. Fuj, no. Tak lidi, osuď. Potom tuď. Print. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Líbí se mi mobil. Dejte like, dejte odběr a u dalšího videa. Čau, čau.